Stahované nájmy, když srovnám region střední a východní Evropy, to znamená Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko, řekněme i Rumunsko, tak my jsme opravdu jako o několik desítek procent výš než zbytek trhu. Když bych řekl ty nejvýše dosahované nájmy, my tomu říkáme zase prime rent, ty nejvýše dosahované v těch nejlepších lokalitách, v nejlepších budovách, tak řekněme Praha a okolí, ať si to zjednodušíme, tak ty nejvýše dosahované nájmy jsou teďka kolem třeba 7 euro, něco takového. V Polsku ty nejvyšší dosahované nájmy můžou být třeba 6, když to bude hodně velký extrém, ale spíš se budeme pohybovat mezi něco 5-6. Nějaká budoucnost, jestli to Česko pořád bude nějakým způsobem atraktivní, nebo se ta atraktivita přesune třeba na Polsko, kde už vlastně je jiný, nebo na Slovensko, nebo na ostatní státy, řekněme trošku více na východ od nás? No, ono... To je hrozně těžká otázka. Upřímně, pokud firma bude chtít zůstat v České republice, tak tady asi zůstane. Ta jednoduchá výroba montovna, kde jdou opravdu jenom na náklady, ty se asi stěhovat budou. Něco s přidanou hodnotou, kde je potřeba, řekněme, vzdělanější zaměstnance, mít nějaké, jako řekněme, něco s přidanou hodnotou, tak ty typicky kvůli těm investicím nemusí být, řekněme, tak jako náchylní, aby se stěhovali. Aha. Tady říbem Focus on CZ a Big Deal a Petr Narva, vedoucí transakcí a poradenství společnosti Procházka and Partners. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není zač. Jak byste zhodnotil aktuální kondici trhu průmyslových nemovitostí v Česku? Respektive zaznamenal jsem zprávy od vás, že není tak dobrá, respektive špatná. No, situace je samozřejmě, ona záleží, z jakého pohledu se na ní podíváme. Když se koukneme na ty oficiální statistiky, které říkají, že vlastně jedna z těch základních takových těch důležitých parametrů je nějaká neobsazenost trhu, to znamená, máme nějaké množství metrů, které jsou pronajaté a nějaké množství metrů, které jsou nepronajaté, tak z tohohle titulu ty oficiální statistiky říkají, že trh je vlastně velmi v pořádku. Je velmi zdravý, protože vlastně má nějaké 2% body neobsazenost. Nicméně, já bych řekl, ta realita není úplně tak růžová, protože samozřejmě v těchto těch 2% nejsou zahrnuty vlastně všechny prostory, které na tom trhu jsou, řekněme, možné si pronajmout či podnajmout, nebo nejsou ještě připraveny. Já to malinko vysvětlím. Je to o tom, že samozřejmě, když máte oficiální statistiku, budova se dostaví, obsadí si nájemce, ten má nájemní smlouvu, tak je v podstatě pronajatá a neřeší se, jestli ten klient v ní působí na celé ploše, nebo třeba na části, protože jeho biznis prostě nefunguje tak, jak má. A ty volné plochy, které on nevyužívá, samozřejmě z podstaty věci za ně platí, potřebuje nějakým způsobem využít, takže na druhotném trhu, to znamená na podnájmu, nabízí zase na trhu. A to už není v těch oficiálních statistikách. Takže to je jeden moment. A druhý moment je, že samozřejmě pronajímatelé nedokončují ty své budovy do kolaudace, dokud nemají své nájemce. To znamená, oni se dokončí do takového stavu, se tomu říká u nás v biznesu shell and core. To znamená, zvenku vypadají, že už jsou hotové, ale vlastně nejsou ještě dokončené. Není třeba podlaha, není nějaký kancelářský vestavek. Nejsou skolaudované, to znamená, nejsou v oficiálních statistikách. Hmm. A těchto metrů je taky samozřejmě hodně. Takže když bych to rychle shrnul, oproti těm 2% bodům, co říkají ty oficiální statistiky, se pohybujeme tak na 2- až 3násobku vlastně toho oficiálního čísla. 2- až 3násobek, to je řekněme zhruba 6%, 5-6%. Teď se ptám jako like, přesto je to prostě 6%. Z hlediska jako toho biznisu je to jako už jako moc? Není. Stále ten trh vlastně i s touhletou, řekněme, neoficiální neobsazeností je jako velmi zdravý. Ono to je vidět samozřejmě, že prostory sice už se objevují na tom trhu, to třeba poslední 2-3 roky nebylo, to, co se postavilo, se hnedka obsadilo, teď už nějaké první jednotky volné se objevují, nicméně stále vlastně ten trh je, já bych řekl, velmi zdravý. Jo? Není to úplně o tom, že ta neobsazenost by nějak asi skokově rostla, nicméně, co vnímáme, je nižší aktivita na tom trhu. To znamená, těch klientů, kteří by měli zájem o ty volné jednotky, nebo třeba projekty, které jsou právě v tom shell and core, je méně. Neříkám, že nejsou, ale jich méně. Dočetl jsem se, že i zcela vymizela spekulativní výstavba průmyslových nemovitostí. Co toto vlastně znamená pro ten trh?
To je, řekněme, ta první indikace toho, že ten trh už není tak silný, jak býval. Vždycky v tom našem trhu se zmiňuje, jestli je to trh pronajímatelů nebo trh nájemců. Vždycky podle toho, jestli je větší poptávka nebo nabídka. Spekulativní výstavba v podstatě ukazovala to, že ta nabídka byla výrazně slabší než poptávka. To znamená, pronajímatel šel do rizika, že aniž by věděl, kdo by si vzal ten prostor nebo ten jeho objekt, tak ho postavil, dal ho jakoby volně na trh a předpokládal s vysokou mírou pravděpodobnosti, že se to někdo pronajme. Častokrát se jako i stávalo, že v podstatě i ta budova, než byla dokončená, už měla svého nájemce. To v dnešní době už není. Teď je to právě ten moment, že už jsou ty budovy v tom šelenkoru, to znamená nedokončené, a pronajímatel bude dokončovat tu budovu právě až na základě exaktního požadavku svého klienta. Jak si vůbec stojí Česko v porovnání s okolními zeměmi, právě co se týče cen těch nájmů průmyslových nemovitostí? Tady musím říct, a teďka asi bohužel, jsme opravdu premiant. Ty vlastně dosahované nájmy, když srovnám region střední a východní Evropy, to znamená Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko, řekněme i Rumunsko, tak my jsme opravdu jako o několik desítek procent výš než zbytek trhu. Když bych řekl ty nejvýše dosahované nájmy, my tomu říkáme zase prime rent, ty nejvýše dosahované v těch nejlepších lokalitách, v nejlepších budovách, tak řekněme Praha a okolí, ať si to zjednodušíme, tak ty nejvýše dosahované nájmy jsou teďka kolem třeba 7 euro. Něco takového. V Polsku ty nejvýše dosahované nájmy můžou být třeba 6, když to bude hodně velký extrém, ale spíš se budeme pohybovat mezi něco 5-6. To znamená, je tam výrazně větší jako rozptyl a i ty vlastně klienti budou na to koukat v kontextu třeba nákladu na zaměstnance. Polsko je výrazně na tom lépe, má jako výrazně víc pracovní síly disponibilní, nižší nájmy, to znamená, jako ten klient si v podstatě může vybírat z více možností a pro ně to bude nákladově efektivnější. To znamená, oproti tomu zbytku toho, řekněme toho CEE, my vlastně, když se koukneme na to papírově, jako dosahem nejvyšší nájmy, jsou tam jako nejvyšší ceny, to znamená, že všechno vypadá skvěle, ale z toho dlouhodobého hlediska si nemyslím, že to je úplně udržitelné právě v kontextu těch ostatních zemí a jejich vlastně konkurenceschopnosti. No a znamená to tedy, když se podíváme do budoucna, že hrozí ten odliv té výstavby podobných nemovitostí průmyslových právě směrem třeba do Polska nebo jiných zemí? Ono to má samozřejmě i parametr, řekněme, nějaké, já bych řekl, obtížnosti povolovacího procesu. V České republice povolovací proces, já myslím, že je velmi skloňovaný, myslím v tom negativním slova smyslu. Developer, řekněme, se svým investičním záměrem, když beru průmyslovou halu v Čechách versus v Polsku, tak se bavíme v řádu, řekněme, 4 až 6 let v České republice a v řádu měsíců až 1-2 let třeba v Polsku. To znamená ta rychlost toho povolování a řekněme i jistota toho, že vlastně ten projekt se řekněme, postaví, zkolauduje v nějakém čase, u nás je výrazně horší než třeba v zahraničí. To znamená, tady vidíme velký problém toho, že i ty klienti, kteří vlastně zvažují umístit své, já bych řekl, provozy do Evropy, oni nekoukají specificky na Českou republiku, ale vždycky kouknou na Evropu, na nějaký region. Takže já bych to řekl, že prostě to CEE je prostě jedna strana, západní Evropa je druhá strana, tož bude Německo, Benelux, Francie, Španělsko, Itálie, to je jedno, tak vlastně v rámci toho CEE my vlastně nějakým způsobem máme tento handicap. Na druhou stranu, a teď mě opravte, jestli se mýlím, mi přijde, že Praha tím, jako, jak je lokálně na té mapě postavena, tak ona asi jako nikdy úplně takhle nepřijde o tyto nemovitosti, protože na té křižovatce, řekněme, západu, východu, je to kousek do Německa, zároveň kousek na ten východ, takže ona si možná může dovolit být dražší, ne? Může samozřejmě a jako geograficky je to 100% pravda. My jsme vlastně takové, jak se říká, srdce Evropy. Ano, ono to tak je a logisticky to taky tak je. Máme blízko do Německa jako jednomu z nejsilnějšímu nebo nejsilnějšímu trhu vlastně v rámci Evropy. Zároveň můžeme dodávat vlastně od nás zboží nebo případně nějaké jako výrobky vlastně do zbytku na sever, na jih, na západ i na východ. Takže ano, souhlasím. Tady je spíš o to, že když se bavíme o těch velkých investicích, typu, já nevím, když k nám vstupovalo TPC a Hyundai a tak dále, tak samozřejmě to jsou ty strategické investice a s těmi si myslím, že dlouhodobě budeme mít problém. Rozumím. Pronajímatelé údajně poskytují nájemcům stále více zvýhodnění, aby je nalákali nebo udrželi. Můžete jenom specifikovat, o jaký typ pobídek toho zvýhodnění jde a proč to dělají?
To je vlastně další moment toho, proč my říkáme, že ten trh už není v takovém, jakoby řekněme, úplně excelentním stavu, protože samozřejmě ukazujeme to na dvou vlastně parametrech. Jedno jsou, my tomu říkáme, nominální nájmy. Nominální nájem znamená nějaký základní nájem, který je udaný na faktuře nebo ve smlouvě, ale ten vlastně nějakým způsobem nereflektuje tu celkovou výhodnost toho nájemního vztahu. Ten celková výhodnost nájemního vztahu potom určuje nějaké slevy nebo úlitby nebo třeba nějaké dodatečné investice ze strany pronajímatele, který vlastně, tak říkajíc, jakoby zainvestuje ze svého pro toho klienta. A když se bavíme o tomto, tak vlastně jednak vidíme, už určitě není růst toho základního nájmu, už naopak vidíme, že malinko klesá. Ale kde vidíme větší moment, je vlastně rozdíl toho efektivního nájmu. Efektivní nájem je ten rozdíl toho základního versus těch slev, což bývá třeba nějaké nájemní prázdniny, se tomu zmiňuje, období, kdy neplatíte nájem, anebo právě třeba investice, že pronajímatel ze svých peněz něco zainvestuje, doplní vám nějakou, já nevím, zvětší vám ve stavek, dá vám třeba fotovoltaiku na střechu a tak dále a tak dále. Takže tohle to vlastně vidíme, že ten pokles je výrazně větší. Jaký vývoj očekáváte v následujících, řekněme, měsících nebo roku, dvou, právě v tomto odvětví, o kterém se bavíme, jaké budou ceny, jak si vlastně bude stát ta Česká republika? Vy jste to už trošku vlastně popsal předtím, ale jestli byste to jednoduše zhrnul, co nás čeká? Já vždycky říkám tak jako i klientům, tak jako ze srandy vytáhnu tu kouli, aby z ní jako něco vyvěštil. Nikdy nic moc neví, ale jako co vnímáme z toho řekněme trhu dnešního, co můžeme třeba vyvodit možná do budoucna. Dnesní stav trhu, jak vnímáme, tak vlastně ochladla velká část poptávky, což byl vlastně e-commerce, byly to vlastně logistické různé tendry a tak dále, které jako zaplňovaly poměrně hodně těch metrů. Na druhou stranu část té poptávky se přesunula na stranu výrobních firm. Ty se rozhodují výrazně déle. To znamená, teďka vidíme jako vyloženě propad té poptávky. Otázka je, jak moc vlastně ty lokální pronajímatelé, který většinou fungují i regionálně, to není tak, že tady máme jednoho hráče, který funguje jenom v České republice, ale on samozřejmě většinou funguje v těch všech trzích, co jsem zmínil, tak jak dokážou vlastně ty jednotlivé hráče nebo ty jednotlivé firmy, tak říkajíc, jako nalákávat, třeba i v koordinaci s státními institucemi, s nějakými pobídky a tak dále, právě do Čech. To znamená, já si myslím, že v tuhle tu chvíli ta část té jakoby 3PL, third party logistics, poptávky, tak to je samozřejmě upozaděná. Tam zatím nevidíme, že by nějakým způsobem byla nějaká velká jakoby vzpruha v budoucnosti. Může se samozřejmě stát. A co se týká výrobních firm, tak ty budou na to koukat velmi, velmi exaktně. Disponibilní práce, kvalita té, řekněme, nemovitosti jako takové a vlastně možnost nějakým způsobem si šáhnout třeba na nějaké pobídky. A to se zase vracím to, co jsem říkal. Ostatní státy mají ty balíčky nastavené výrazně lépe. Takže tam vidíme, že zase, jako když ta firma nebude vyloženě chtít být v České republice, protože, tak bude spíš možná někam kolem nás. No a co taková věc, že by se vzhledem k té situaci v Česku začali majitelé těch průmyslových nemovitostí, těch nemovitostí zbavovat a prodávat je, jestli se to třeba děje. A pak druhá podotázka, kdo je vlastně, nebo kdo by mohl být, nebo je tedy, tím potenciálním kupcem? Ono průmysl, nebo respektive trh průmyslových nemovitostí je hrozně specifický. Jo, kdybych to řekl úplně otevřeně, tak když máte třeba segmenty retailu, to jsou obchodní centra, nebo já nevím, retail parky, nebo kanceláře, tak tam máte mnoho hráčů. Jsou to developeři, jsou to investiční fondy, bývají to i třeba nějaký bohatí jakoby individuálové, kteří vlastní ty nemovitosti. V průmyslu to tolik není. Opravdu ten český průmyslový trh ovládá, řekněme, z 90% 7 hráčů. A ty vlastní většinu. A nejenom, že jsou developeři, to znamená, že staví, ale zároveň jsou vlastně i ty fondy. To znamená, oni si staví pro sebe. To znamená, oni v jejich principu nejsou ty prodávající. Jsou samozřejmě hráči na trhu, to znamená takový ty ryzí developeři, kteří staví a potom prodávají, ale těch je výrazně méně. To znamená, i když by ten trh nějakým způsobem jakoby kolaboval, když to řeknu, tak si nemyslím, že i ty velký hráči by se vyloženě ve velkém zbavovali těch jejich portfolií. Třeba by částečně čistili, to je možné, ale byly by to buď starší nemovitosti, které by nesplňovaly nějaké ESG standardy,
nebo v horších lokalitách, které prostě budou mít handicap toho, že prostě horší lokalita prostě nebude mít, řekněme, takový potenciál toho možného třeba doplnění nového nájemce, znamená budou rizikovější. Takže to je jenom jakoby, to je jedna věc. Kde vidíme samozřejmě prodej těch průmyslových nemovitostí, jsou takzvaný koncoví uživatelé a zároveň vlastníci, v angličtině se tomu říká owner occupiers, typicky to bývá výrobní firma typu Škodovka, kdokoliv, jo. Oni mají barák, mají tam výrobu, vlastní. A v dnešní době, co se dělá, hodně to bývá právě v tom automotive segmentu, kdy vlastně ne všichni ti dodavatelé úplně s elektromobilitou jako vidí tu, řekněme, ty pozitivní momenty, tak se zbaví těch nemovitostí formou prodeje a zpětného pronájmu. To znamená, oni zůstanou ve svém objektu, zůstanou ale v roli nájemce, a ten objekt vlastně koupí typicky buď developer, nebo spíš fond, který si to bude držet, protože bude mít garantovaný samozřejmě příjem z toho. A vlastně tím touto formou vidíme více těch transakcí v těch průmyslových nemovitostí. Takže spíš to je, tomu se říká anglicky sell and leaseback, prodej a zpětný pronájem. Takže tam vidíme víc těch příležitostí právě pro třeba potenciální kupce v těch industriálních nemovitostech. Poslední věc, kterou jsme ale také zmínili, to je to jako nějaká budoucnost, jestli to Česko pořád bude nějakým způsobem atraktivní, nebo se ta atraktivita přesune třeba na Polsko, kde už vlastně je jiný, nebo na Slovensko, nebo na ostatní státy, řekněme trošku více na východ od nás? No ono, to je hrozně těžká otázka. upřímně, pokud firma bude chtít zůstat v České republice, tak tady asi zůstane. Může možná částečně třeba se zmenšit a třeba část jakoby, těch svých provozů dát do třeba těch levnějších států. No to typicky bylo vidět, že vlastně firmy se třeba z Německa nejdřív stěhovaly k nám, teďka od nás se začínají třeba stěhovat více na východ, Rumunsko třeba. Takže ano. A potom vidíme asi to, že vlastně taková ta jednoduchá výroba montovna, kde jdou opravdu jenom na náklady, ty se asi stěhovat budou. Něco s přidanou hodnotou, kde je potřeba, řekněme, vzdělanější zaměstnance, mít nějaký, jako řekněme, něco s přidanou hodnotou, tak ty typicky kvůli těm investicím nemusí být, řekněme, tak jako náchylní, aby se stěhovali. Ale je to samozřejmě vždycky otázka, jakoby je to firma od firmy. No tak uvidíme. Doufám, že se bude Česku v tomto segmentu dařit i do budoucna. To byl Petr Narva ze společnosti Procházka & Partners. Děkuji za rozhovor. Děkuji moc.